Volba prezidenta v českých zemích prošla během 20. a 21. století významnými proměnami, které odrážely politické a společenské změny své doby. Pojďme se ponořit do historie, abychom pochopili, jaký vliv měly různé volební systémy na výběr prezidenta, jeho autoritu a vztah k lidu. Za první republiky byl prezident volen nepřímo, a to parlamentem. V roce 1918 se Tomáš Garrigue Masaryk stal prvním prezidentem Československa díky jednoznačné podpoře poslanců Národního shromáždění. Tento způsob volby vycházel z myšlenky, že prezident má být nadstranickým symbolem národa, spíše než přímo reprezentantem určité skupiny voličů. Masaryk byl zvolen celkem 4krát, a to vždy s velkou většinou hlasů, což odráželo jeho obrovskou autoritu a respekt, který si získal jako otec zakladatel republiky. Edvard Beneš, který Masaryka nahradil, už čelil složitější politické situaci. Jeho zvolení v roce 1935 proběhlo v atmosféře rostoucího napětí mezi politickými stranami. Přesto získal dostatečný počet hlasů díky podpoře demokratických sil. Benešovo druhé prezidentské období však bylo zásadně ovlivněno Mnichovskou dohodou a následnou okupací. Jeho abdikace v roce 1938 znamenala konec první republiky. Po druhé světové válce byl Beneš opět zvolen prezidentem, tentokrát v období poválečné obnovy. V roce 1948 během komunistického převratu však rezignoval pod tlakem KSČ. Následně se volby staly pouhou formalitou. Prezidenty vybíral úzký okruh stranických funkcionářů a parlamentní hlasování bylo jen potvrzením rozhodnutí vedení komunistické strany Československa. Klement Gottwald, Antonín Zápotocký a další komunističtí prezidenti byli voleni bez skutečné konkurence a jejich mandát byl plně podřízen stranickému aparátu. Po pádu komunismu v roce 1989 se Československo vrátilo k nepřímé volbě prezidenta parlamentem. Václav Havel byl v prosinci 1989 zvolen jednomyslně, což symbolizovalo jednotu národa po pádu totalitního režimu. V dalších letech však volby prezidenta začaly odrážet rostoucí politickou polarizaci. Václav Klaus, který byl zvolen v roce 2003, získal post až po složitých jednáních a několika kolech hlasování. V roce 2012 došlo k zásadní změně, kdy byla zavedena přímá volba prezidenta. Tento krok měl přiblížit volbu prezidenta občanům a zvýšit jejich zapojení do politického procesu. Miloš Zeman se v roce 2013 stal prvním prezidentem zvoleným přímou volbou. Tento způsob volby však přinesl také větší polarizaci společnosti, protože kandidáti museli vést masivní kampaně a přímo oslovovat voliče. Volba prezidenta je nejen otázkou pravidel a zákonů, ale také otázkou důvěry a očekávání společnosti. Jaký způsob volby je podle vás nejlepší? Je přímá volba prezidenta krokem vpřed, nebo by se mělo vrátit k nepřímému systému? Podělte se o svůj názor v komentářích.